Tak přeji vám pokoj Boží do vašich srdcí, ať Duch Svatý nás spojí dnešní sobotní den, ať prožijeme požehnané chvíle. A já věřím, že tady bude mezi námi. A ještě dříve, než otevřu s vámi Boží slovo, chtěl bych sem zaspívat jednu píseň, která by nás tak nějak měla naladit k tomu, o čem budeme dneska uvažovat. A sestry, připravil jsem si dopředu tady takové pomůcky. Vodu, večbanku, sklenici. Napadá vás nějaké připodobnění, o čem bychom dneska mohli uvažovat? Osoba, nad kterou chci dneska uvažovat, se v Bibli přirovnává k vodě, ke světlu, k oleji. A teď vám napovím hodně, nebo k holubici. Ano, chci spolu s vámi dneska uvažovat o Duchu Svatém, o osobě, která vlastně je zahrnutá do toho Božího celku, té jednoty. Pojďte společně se mnou otevřít Boží slovo a najít v něm nějaké střípky, z kterých bychom poskládali mozaiku o tom, jaký Duch Svatý je, jak působí v životě člověka nebo v životě všech bytostí. Jak ho můžeme oslavovat, jak s ním můžeme chodit. Pojďme společně otevřít alespoň několik míst. A to první je napsáno v Lukáši v 12. kapitole ve verši 10. Lukáš 12:10. Tam je napsáno: každému, kdo řekne slovo proti synu člověka, bude odpuštěno. Avšak tomu, kdo se rouhá Duchu Svatému, odpuštěno nebude. No, není to zajímavé uvažovat nad osobou, která je vlastně Bůh, o které Lukáš píše, že kdybyste řekli cokoliv proti Ježíši Kristu, tak vám to bude odpuštěno. Kdybyste cokoliv řekli proti Otci, tak vám to bude odpuštěno, ale proti Duchu Svatému, kdybyste se rouhali, tak vám to odpuštěno nebude. Nestojí to za uvažování, co to je Duch Svatý, co to je za osoba. Já jsem z Božího slova vyčetl, že Duch Svatý, a teď už si nebudeme otvírat ty verše, protože jich je strašně moc. Kdybyste chtěli, tak vám je potom můžu poskytnout. Duch Svatý nás vede k obrácení. To znamená, že Duch Svatý je ten, který působí na naše srdce, aby jsme se obrátili ke komu? K Ježíši Kristu. Duch Svatý je také ten, který nás obrací naši mysl, naše srdce k Božímu slovu, k této knize, k Bibli. To je jeho práce. To není práce Ježíše Krista nebo Otce, to je práce Ducha Svatého. Duch Svatý je ten, který nás vede k tomu, abychom se modlili. Vede nás k modlitbě.
To, když máte někdy nutkání se modlit nebo chtění se modlit, to není jako, že vy jste nějací zbožní nebo dobří, nebo že se vám zrovna tak nějak chce. To je všechno práce Ducha Svatého, který působí ve vás a nebo na vás. To, že Bibli rozumíme, že dovedeme pochopit ty hloubky, kdo je Ježíš Kristus, co pro nás udělal, to je taky práce Ducha Svatého. Duch Svatý nás vede také k chválení Ježíše Krista. A přeje si, aby jsme s ním prožívali přátelství a důvěrný vztah v celém našem životě. Ježíš Kristus říká, že Duch Svatý vám připomene všechno, co jsem vám řekl. To, co máme v Biblii napsáno, co Ježíš Kristus řekl ve svých evangeliích, a my si to přečteme, vložíme do našich myslí, tak Duch Svatý tam potom může vstoupit a připomínat nám všechno, co Ježíš řekl. Dává nám také schopnost tomu porozumět. V Izajáši je napsáno, že Izraelitům na poušti řekl, trápili jste mého ducha. To znamená, že Ducha Svatého můžeme i trápit. A my vidíme, že jestliže někoho můžeme trápit nebo s ním žít, není to jenom nějaká hybná síla, nějaká energie, jako v žárovce, ale je to skutečná osoba, která cítí, která dovede prožívat emoce. Duch Svatý tebe touží vést blíže k Ježíši Kristu. To je jeho úloha. V Galackém je napsáno, v Duchu Svatém choďte. To znamená, že Duch Svatý si přeje, a apoštol Pavel nám to připomíná, aby jsme s ním chodili. Aby jsme ho brali sebou. Na nákupy, do školy. Máme s ním chodit. A Martin Luther připisuje reformaci dílu Ducha Svatého. Luther říká, to, že se stala reformace v církvi, to je dílo Ducha Svatého. Připomeňme si další, třeba příběh, kdy anděl řekl Marii, sestoupí na tebe Duch Svatý. Ty počneš z Ducha Svatého. A apoštol Pavel v 1. Korinským v 2. kapitole píše, co je v Bohu, ví jen duch. To, co se můžeme o Bohu naučit, anebo co v Bohu je, to ví jenom duch, Duch Svatý. Je to vlastně duch Ježíšův. V Římanům v 9. kapitole je napsáno, že Duch Svatý nelže. A že působí na naše svědomí. Tak jako nikdo z té Boží Trojice nelže. O Duchu Svatém to je také napsáno. Duch Svatý nelže. Ale naopak působí na naše svědomí. V Římanům v 8. kapitole je napsáno, že my jako hříšní lidé podléháme tomu tělu, to, co je tělesné, tíhneme k tomu. Ale duch nás vede k tomu božímu. Že tělo a duch je jaksi protikladu. Že to je ten celoživotní boj, tělo a duch. Nezarmucujte Ducha Svatého. Bojujte proti tělu v jeho síle.
Je možné také Duchu Svatému vzdorovat. Duch Svatý je natolik citlivá osoba, že když mu řeknete nech mě, tak on půjde. Je možné mu také vzdorovat. On zase přijde a bude na vás působit a vy mu můžete vzdorovat. A jak jsme si četli, má spoustu symbolů v Bibli. Jako třeba olej. My známe třeba to podobenství o družičkách, kde vlastně ten symbol toho oleje by také mohl být přenesený na symbol Ducha Svatého. Kdo ho v těch posledních dnech bude mít, toho Ducha Svatého, a kdo ho nebude mít. Nebo voda. Možná ta symbolika, že jsme pokřtěni, že jsme ponořeni do vody, je určitě symbolika odpuštění hříchu, ale také i zároveň ponoření a vynoření v Duchu Svatém. Protože u křtu dostáváme dar Ducha Svatého. Je také symbolikou oblaku. Zastínil je oblak. Byla tam přítomnost Boží, přítomnost Ducha Svatého. Nebo když se díváte na paprsky světla, je to také symbol Ducha Svatého. V Biblii je také Duch Svatý nazvan větrem. Vítr, kterému se nedá vzdorovat, vane kam chce. Ale také je možno ho uhasit jako oheň. Je možné ho zhasnout. A když přijmeme Ducha Svatého do našeho života, má to na náš život vliv. V první řadě to má vliv na to, jak se začneme projevovat. Změna v řeči. Začneme jinak mluvit. Budeme mít jiný slovník. Začneme více chválit Pána Boha. Žalmista zpívá novou píseň zpívejte. To všechno je dílo Ducha Svatého. Duch Svatý chce, aby jsme oslavovali v písni Pána Ježíše. Člověk najednou začne děkovat. Začne si uvědomovat, že věci, které bral jako samozřejmost, vůbec samozřejmosti nejsou. Začne děkovat nebeskému Otci. Všimáte si, že Duch Svatý není soběstředný, že vede nás k tomu, aby jsme oslavovali Ježíše a nebeského Otce. A i Ježíš nás vede k modlitbě, když se optají, jak se máme modlit, tak on říká, modlete se Otče náš, zase ukazuje na nějakou jinou tu osobu té trojice. Otče náš, který jsi v nebesích. A to, co je jako vrchol toho působení Ducha Svatého, že nás vede v tom našem životě ke službě. Že se stáváme služebníky. Že naplňujeme ten příkaz, dávejte přednost jedni druhým. A že nás vede k touze pomáhat. Sešel jsem se v tomto týdnu s jedním bratrem a ten mi řekl, víš, já bych chtěl více pomáhat ve svém životě, chtěl bych být více užitečný. A tak se začal zajímat o dobrovolnictví přes Adru. A to je přesně to, k čemu nás vede Duch Svatý v tom konečném stádiu. Aby jsme byli důležití, aby jsme chtěli pomáhat druhým. Aby i náš život mohl být takovou službou těm ostatním. Ale je to jako s vodou nebo s olejem v nádobě. Když si vodu nalejete, tak ona se vypije nebo se někde vypotřebuje.
A je důležité ji dolévat. Je důležité vždycky toho Ducha Svatého načerpávat. A to se získává na modlitbě. Můžeme být naplněni Duchem Svatým a klít nebo nadávat? Můžeme mít srdce naplněné žárlivosti nebo kritikou? Určitě ne. To jsou znaky soběstředného a ducha prázdného, ne duchem naplněného člověka. Zachariáš píše ne sílou ani mocí, ale duchem mým. On říká, nesnažte se to dělat ve své vlastní síle, ve své vlastní moci. Klidně to svěřte Duchu Svatému, on sám bude jednat. Je také napsáno, byla vylita láska do vašich srdcí skrze Ducha Svatého. Duch Svatý nám dává také lásku do našich srdcí. A Duch Svatý je přítomen od chvíle, v našem životě od chvíle, kdy požádáme Pána Ježíše Krista, aby nám odpustil naše hříchy a očistil nás od nich. Aby ti odpustil hříchy a očistil tvoje srdce. Když tohle uděláš, od té chvíle je Duch Svatý přítomen v tvém životě. A tak jako o každý vztah je třeba pečovat každý den, i o vztah s Duchem Svatým je třeba pečovat každý den. Naplnění Duchem Svatým je totiž důsledek modlitevního života. To se nedá ničím nahradit. Je to moc, která má vliv na všechno, co děláš. Vzpomeňme si na to, když vyhledal Nikodem Ježíše Krista. Nikodem byl zbožný člověk. Byl to možná jeden z nás, bychom řekli. Znal dobře Boží slovo, historii. A Ježíš Kristus mu říká, že se potřebuje narodit podruhé. On se narodil z těla, znal všechno dobře, ale Ježíš Kristus říká, ty se potřebuješ narodit ještě z ducha. A mnoho křesťanů, možná, že i mnozí z nás, jsme to ještě nezažili. To, co má Bůh pro nás připraveno, to druhé narození, chození v duchu. To, co píše Ezechiel, vložím vám do srdce svého ducha, do nitra svého ducha. A tak můžeme i přes týden uvažovat, jestli chodíme v duchu, jestli žijeme v duchu, jestli skutečně chceme oslavovat Pána Boha, jestli toužíme po službě, jestli to tak konáme. Jestliže ne, potom nejsme narozeni z ducha. Potom musíme zápasit o to druhé narození. Apoštol Pavel také píše, neodpírejte se Duchu Svatému, jako to dělali vaši otcové. Když jsme uvažovali o té Marii, že bylo napsáno, sestoupí na tebe Duch Svatý, Ježíš Kristus, když se narodil, je to vlastně dítě Ducha Svatého. Protože Marie počala z Ducha Svatého, to znamená, že Ježíš Kristus je dítě Ducha Svatého. A jsem přesvědčený o tom, že i vzkříšení bylo dílo Ducha Svatého. Protože Ježíš byl v hrobě,
Nebeský Otec byl v nebesích, ale byl to Duch Svatý, který vzkřísil Ježíše. A tak zjišťujeme, že Duch Svatý není jenom tak nějaká osoba, že to je mnohem hlubší osoba pro naše přemýšlení. Apoštol Pavel píše, že každému z nás je dan projev Ducha Svatého ke společnému prospěchu. Každému z nás je dan projev Ducha Svatého ke společnému prospěchu. Že Duch Svatý vlastně tvoří i takovou tu službu mezi námi, tu atmosféru. To všechno dělá Duch Svatý. Úloha Otce je, že působí. Úloha Syna Ježíše Krista, že slouží tím, co Otec působí. A úloha Ducha je, že to zařídí. Že zařídí, že jeho služba Ježíše Krista se projeví. Proto také Ježíš Kristus říká, proč jsme učedníkům, kteří říkají, proč jsme ho nemohli vyhnat my, tak Ježíš Kristus říká, to musíte jenom v modlitbě. To znamená, že půst a modlitba, to jsou věci, kdy můžeme navázat hlubší vztah s Duchem Svatým. Duch Svatý je i dnes tvůj pomocník. On je pomocník na cestě spasení. On je ten, který nás posiluje. Ten, který nám dává vítězství nad našimi hříchy. A na začátku jsme četli, že rouhání proti Otci i Duchu, proti Otci i Synu může být odpuštěno, ale proti Duchu Svatému nemůže být odpuštěno. My vidíme, jak Duch Svatý je zranitelný, že mu lze ublížit. Když nás něco trápí, že jsme řekli něco špatně proti Bohu nebo Duchu Svatému, je to rouhání? No, když nás to trápí, tak to není rouhání. Rouhání je úmyslný čin, čin, s čím člověk si nedělá žádné starosti. Že to úmyslně dělá Duchu Svatému. A vůbec si s tím nic neláme hlavu. Ale když nás obvinuje svědomí, to není hřích proti Duchu Svatému. Svědomí nás obvinuje díky němu, díky Duchu Svatému. A my můžeme zarmucovat Ducha Svatého také tím, že třeba někomu nejsme schopni odpustit. Že trvale jsme v takovém tom odporu někomu odpustit. Nebo když řeknu o někom něco ošklivého nebo špatného, tím vlastně zarmucujeme Ducha Svatého. A měli bychom se modlit v našem životě možná i v našich modlitbách bychom mohli říkat tyto věty. Duchu Svatý, pomáhej mi. Pomoz mi, abych tě dnes nezarmoutil. Aby si mohl prožívat radost se mě. Aby si nebyl se mě smutný. Pomáhej mi v těch mých těžkostech, s těmi mými hříchy, kterým často mám tendenci podlehnout. Jsi to ty, který mi může v tom pomoct. Apoštol Pavel v Římanům píše, není odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši a nechodí podle těla, ale podle ducha. Bratři a sestry, jestliže
umrtvujeme své tělo v síle a moci Ducha Svatého, jestliže chodíme podle Ducha, potom tady je zaslíbení pro nás. Není pro vás odsouzení. Není pro vás odsouzení. Není odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. A tak možná ještě takové shrnutí nakonec. Duch Svatý nám dává moc zvítězit nad hříchem. A možná byste si mohli doma večer nebo přes týden přečíst Římanům 8. kapitolu. A tam jsou všechny tyto principy uvedeny, že Duch Svatý nám dává moc nad hříchem. Pomáhá nám naplnit zákon. Naplnit zákon. Dává nám Boží myšlení, aby jsme uvažovali jinak. Dává nám Boží mysl. Dává nám také spravedlnost, aby se spravedlnost projevovala v našem životě. Dává také život našemu tělu. Umrtvuje starého člověka a dosvědčuje tvé spasení. Co můžeme dělat pro to, aby Duch Svatý se projevoval v našem životě? Je to důležité? Určitě to je důležité. Můžeme poprosit Ducha Svatého, aby do toho našeho života nalil trošku sám sebe, své osobnosti. A je už nyní sklenice plná? Není. Tak jsme naplněni Duchem Svatým teď? Částečně. Tak bude to vidět na nás, když Duch Svatý bude na nás působit, když ho pozveme částečně do našeho života? Bude to na nás vidět v našem životě? Částečně to bude vidět. Teď to bude vidět? Částečně. A myslíte, že Duch Svatý byl spokojený s tady touto hladinou v našem životě? Tak. Venku nejde tady v tom okolí nic poznat, že voda je vevnitř, že voda je v nás, že Duch Svatý je v nás. Okolí to nepozná. A když podívejte se na to, když poprosíme, aby Duch Svatý působil ještě víc na nás, co to teď dělá? Ta voda vytéká z té sklenice ven. Ta voda přetéká. A to okolí, no kdyby jsem to dal tady, tak by to tady všechno bylo mokré. A jsem to tady dala vodu, aby jsme neměli komplikace. Ale jestliže se budeme naplňovat Duchem Svatým, ta voda bude z nás vytékat, bude to vidět a to okolí to pozná. Nejenom, že my budeme moci celý plní Ducha Svatého, ale i to naše okolí bude jakoby tím mokré, poznamenané, požehnané. A tak já bych si přál, protože Duch Svatý je neomezený zdroj Boží moci, lásky, milosti. A my jsme si dnešní ráno řekli, co Duch Svatý vlastně dělá. Jak působí na náš život. Já bych si přál, aby jsme se neustále nechali naplňovat Duchem Svatým. A nebyli spokojeni jenom s nějakou poloviční mírou. Amen.